Může to být liška, vážení? A nebo to bude někdo jiný. Takže na Twitchi se to nejspíš rozseklo, což mě mrzí. A na YouTube asi doufám, že ne. Musím sledovat. A toto bych řekl, že stoupne. Nehrál jsem to, nevím. Ale dedukce mého detektivního pořadatele v mé části mozku by mohla psát detektivní práce. Nebo i zkoumat. No. Jinak moje dedukce u posledního streamu a pátrání vedly k záhubě. A to vám neprozradím, podívejte se sami. Ale prozradím, v čem to je. Heavy Rain, Endgame, Endstream vlastně. Tak, pokud to dneska dostreamuju, tak budu muset udělat nový náhled. Tady už není, tady už je obyčejný. A bude tam zase Endgame. Jste věděli, že je konec? Počkat, jak já se dostanu k tamhle tomu brčálu? Joj. Já už možná vím. Je moc vysoko. Je to moc vysoko. Zahrál bych si baroko. Nádherná hra. Všecko super, vážení. No, a to by bylo z dnešního streamu všechno. Ne, dělám si srandu, to by bylo málo. Je pak máš tu zpropadenou, hezkou, hodnou lišku. Kde jsme se to odstli? Na nějaké pláži? Nebo spíš Sahaře? O. Beduínský pláž tu lítá. Vezmeme si šálu jako malý princ. Jako Ika nemůžu posoudit, nebo jiné hry, nebo třeba Zeldu, ještě jsem zapomněl na Zeldu. Nejposedný šátek, budeme ho honit i v pátek. Jo. Počkaj na mě! Táhne mi na oči, potřebuju si je prekrýt. Hele, tady budeme skákat, že jo? Ne? To nejde? OK. Wow, to je mračno. Mega Pšouk, vážení. A kdyby to nebyl Mega Pšouk, tak je to Mega Brouk. A kdyby to nebyl Mega Brouk, tak je to co? Kdo mi to napíše? Mega průšvih. Ale to loadování je takový zvláštní. Z nějaký můry nebo motýlí. Jsem motýl a točím se ti v hlavě. UDG. V pátek a hravě. Srovnej se ty měli. Hele. Že by další pokračování z Fortniteu?
Paní a dámy, vítáme vás u nějakého Rumblu, nebo jsou to šachy, teďka budu nejspíš souděn za to, že střílím a moje KD ratio je poměrně... Fuj. OK. Rozbijem všechny, propustíme je. Horda zombie. Jmenuji se zombie. Jsem jako horda zombie. Když je povalím, tak se vypaří. Připadá mi to jako když lezu na hříb. Jo, Liška už mě tamhle číhá. Čekuje mě. Volá mě, já tě rychle zdrhnu odsaď, určitě. A já se vůbec nebojím. Ale kde máte hlavy? Vám je ustřelili. Pojď sem, já se tě chci pohladit zase. O, pozor vážení. Teďka se ocitám ve starší době. Pozdější části. Časové linii. Proto jsem se podrbat, asi má blešky. Jo, už letím, holka. Jsem si tě stále neochočil úplně, abys mi vařila aspoň kafe jednou ráno nebo jednou týdně. Takže to bude stát za prd. Začíná mi žízeň. A kdybych měl i hlad, tak ti musím něco hodit. A tam to neproleze. Jo, už běžím, já vím, dobrý, nejsem hloupej. Up. Tady nějaká malba. Pterodactyl. Něco mě tady sežere a Godzilla to nebude. To bude ten robot z Fortniteu, který se tam prej staví. Já jsem se tam dneska ani nepodíval na tom. Počkej na mě už, kurde. Už je po obědě. Chci večeřu. A jinak pan Lord. Počkat, tady budu muset šplhat. Hele. Nebo je něco zase... Ne. No a já se tam dostanu, že zařvu? Ne. Počkat. Co chceš? Ukaž mi cestu dál. Jo, tu kouli. To nejde. Kouli. Jo, tak já ji beru. Nevím. Jo, to nechce vzít, hoch. Co ti to řekne, když se nechce událit? Choboď. O, konečně. Jaj. Karamba, co tady mám dělat? Vidíte, já nemůžu ani otáčet kamerou, nic. Takže nevím, co se děje. Ale vím, co by se měl udělat, co bude jako tam. Počkej. Tam najede slunce. Jo. To nefunguje. Počkat, tam je panák. No, jo, už to začíná sedět. A tohle praskne, nebo mám zařvat? Aj! Že by první boss fight? Nech to tady!
No. Tak budu šmajdat na jednu stranu. Počkej, to není tvoje vejce, to je moje milovaná zlatá, pozlacená, všecko. Wow, podívejte, jak je to tady nádherný. Tamhle stavěj tu loď, po který jsem já les. A i s hrdinou. Ajaj. No, a zase hubou v písku. Čel, to tady někdo zpíval, ne? A sa ozvi. Koprčic. No jo. Tak jdem. Helej! Ahoj, holky. Hele, já vás předhodím a normálně půjdu, jo? Jasný? No dobrá, běž. Zimděj, blbdí. Tě si žerej, ty pták. No tak, holky, nedělejte cavejky, prosím vás. No tak. Dej si sám, víš co. Zim. OK. No já se nejspíš musím dostat tam, anebo sem. Ale nejspíš sem. Dož do hája, nemám klíč. Počkej. Takže to vezmu doleva. To je oprava. Do ptáka nevidím. Pojď. Fuj. Ale tam se dá se běhnout. Tak, na chvíli v bezpečí. A dál? Kde to nende? OK, jak zpátky. Je od kdy člověk může dělat kotouly do schodu? To nedám! Poběž! Jo, teď běžím, prosím tě. Ale bude double? Yes. Scarab? Můžu to s ním, ne? Nemůžu? Co to je, nějaká útruba? Wow. Počkat. Takže na jednu stranu. Na druhou stranu. OK. Dobře. No, paráda. A ne, ten klíč, jak jste mohli vidět před chvílej. OK, to mělo zapálit tohleto. Tady si to jenom prdlo. Jen to. No tak to vem. Super drupr. Jo, k ty bráně. Wow. Aha, jo. Takže když roztočím ten mlejn, nebo co to, objeví se mraky, nebo z toho vyčlenou blesky a usmaží to ptáka. A bude večeře. S brambůrkem pěkně, jo. To si dá stejíko nebo křídílko, samozřejmě všechno už bude hotové.
Tak. Kasa nemailím. Jo. Což budu muset běžet tam. Oh. To je moc daleko. Tady jsem byl. Já se to vůbec neoběžel. On nic papá, vidíš, že nebude. Hele, tam jsem ho viděl. Dělej, chvátej. No vidíš, že to jde. Pojď. No to tak co je? To se ti nechce, to nemáš hlad, víš co, já bych snědla. Fajné. Oni se k tomu modlili. Aha. Král obětoval svýho syna, ten tím pádem vlastně v té pláštěnce. Když máš pláštěnku, nejseš borec. Když ji nemáš, seš blbec. Wow. Počkej. Aha, jasně. Dobře. Na to sáhnout nemůžu. Ale mohl bys tam vylízt, že jo? Pojď! Pojď. O kousek. Souhvězdí. Kdo pak mi napíše do chatu, jaký je to souhvězdí? Wow. A pak je měsíc. Země, kozy, planeta. Nic. Předtím to bylo skoro dobře. To není dobrý. Zatmění měsíce. Pojď. Jo, a na jak dlouho? Jak já se tam dostanu? To nemůžeš vyskočit, to je hloupost. Aha. Dobrý. Dobrá. Mají lidem. Nebudu brát, že nemám to sabourat. Mohl bych dělat večera celý den. Dobrý den. Honem. Okay. Tady pojď. Já jsem v bezpečí. To nejde! Tahej! Ty kráso. Jo! Máme ten mrak, co potřebujeme, ale ještě to s klukem nedáváme dohromady. Paráda. A dál. Jo, dál je to tudy. Dál dovnitř. Dovnitř nebo ven, není to jenom jen. Já mám strach. Už. Takže to musí být fofr. Fofr klacek. To je z Pepka námořníka chlapík, ne? Chlapík jako rys.
Končíš, kámo, končíš, ti říkám. Podává se večeře. Jak vážně. Počkej! Neškubej se, hrotečka. Kam jdeš? No. A na co tady bylo tohleto? A dole něco bude? Aha. A já to vyzkouším. Já jsem si nakašlal, jo. Super. Teďka jsem úplně špatně, že? No jo. Dobrá, no, jak si to oběhnu, teď se nic neděje. Vím, proč je to tady takhle fuj table? Někdo pokecal? Tu není. Tak, pojď. Hodnej. A na co tady je ta kostka ještě? Už na nic. Hej, co ty tam děláš? Když mě naštvat? Jestli... A jste tady dva? Jestli já napíšu mamince, tak ona vám nepošle lívanci. Ne. Ať pošle, my tě necháme být. To jsem teda zvědavej. Možná jsem neměl jít až dolů, ale... Prčic. Jsem nevěděl, že to bude i horor. Pěkně. Půj table. Jdou po mně, jdou a brutálně za sebou. Jo, tak běžím dobře, mohl jsem si to zkrátit, lidi. Já se jich fakt bojím. Počkat, můžu na ně zahálekat? Já to... Mě vyrazí. Běž. Hop. Tak. Les. Tam dál, na schodiště. Tu nějaký zaklinači. No. A teďka. Ajajajajajaj. Je moc daleko. Bude nějaký háček. Když se tady nedá. Oj, to je běda. Samozřejmě plný barák a stodola. A já to potřebuji rozsvítit. Jinak můžete si otevřít další alternativní, já jsem chtěl říct kopce, ale... Konce. Nemůžeš utíkat. K tomu se nedostanu, se možná zbortí někdy. Jo, můžeš. Ale jenom chvíli. Wow, díra. Jak se jmenuješ? Díra. A ty? Druhá díra. Tak, paráda. No. No tady nic dalšího není. Ne.
O, bude se plavat, lidi. O, velice dobře. Ježkovi oči, já se utopím. Dobrý. Když ten pták je tady. Tady, rychle do baráku. Jelej. Zur z Fortnite. Vítej, vítej, vítej. Jak to, že jsi nestreamoval? Jelej, zabij mě tam. Okay, tady to nebude. No vážení, tak tohle bude velký průšvih. Ono mu to nestačilo. Proč jsem měl vyplavat sem? Se dostal ven? Dělej. A můžu schovat akorát? Ne, už nemám. Kde si stáhnu Rím? Rím jsem stáhnul na Epic Games. Ještě by mělo být zadarmo. Ne, vlastně už není. Sorry. No a jestli nějaký port nebo něco takového, tak... Já mám běžet tam. Moment. Se potřebuji dostat na tu věž? Ne, pro tu kouli. Jo jasně, vodou, tamhle, k tomu. Shiftou! Hele, co to tady je? A jdu halekat pod vodou. No jo, minulej týden bylo, no. Superová hra. Já si ji strašně užívám. Je to jako Ico, Zelda, Malý princ. A já nevím, co ještě dalšího. Teďka si nespomenu. Tak. Strašně moc příběhu, pěkný hádanky. Chvíli tě to potrápí, ale nezadrží tě to na dlouho. Fuj, Tybal, to bylo false. Dělej! Pojď! Pojď, nebo... Nebo mě chramstne. Protože tam nemůžu doběhnout po pláži. Celou dobu nemůžeš být pod vodou. Ztracená Atlantida. Takhle na kraji. Možná se budu muset schovat do toho podloubí. Ale já se hlavně potřebuji dostat dál, že jo? A tady už se pak plavat nedá. Takže už další situation. Vzduš, vítej zpátky! Otravuje mě tady večeře. Helej. Pojď, ty vogo! Já bych se s váma rozdělil, jak dlouho bude stream, pokusím se to dostreamovat a pokud vás tady bude víc, nebo mě podpoříte jako minulému streamu a předminulýho streamu, tak možná dneska bych rozděl. Nazdar, Alexiko, neznáš mě, Rýmy jsem dohrál, super. Takže teďka mi můžeš aspoň výjimečně helpnout? Byl jsi na procházce, neboj se, běží to cca 45 minut, 7. A jinak tě tady u mě vítám. Liborovi děkuju za donate. Jak mě chtěl schramsnout.
To je ten velký pták, jak z Pepka námořníka. To nevadí, hlavně, že jsi dorazil. Je to super hra, to je pravda. To je jako Last Day of June. Doufám, že jsem to konečně vyslovil správně a tady chvíli zůstanu. Velký černý pták, no. A sebral mi kouli. To je na tom to nejhorší. Já se snažím, abych měl v obě koule. Když se schovám do tamhletoho podloubí, sejme mě ten pták nebo ne? Protože tam se musím taky nějak dostat. Last Day of Juice. Poslední červnový den, je to v češtině. Tamhle to by mě mělo zakrýt, že jo? Aby neviděl. Ježiš, ale on tady tak pitomně plave. Tak... Jo, teďka na mě nemůže. Dobrá. Zpátky do moře! Oh. Nebej toho papagáje, který krade koule, malý děti. Tak už tady nevisím. Já to schválně zkusím do toho podloubí tady. Ale řekl bych, že to stačit nebude. Se nechce potopit! Potop se! Musím rychle po ty pláži, že jo? Jenže na to mám pár sekund. No? Last Day of Juice by byl dobrý film, ale byl dlouhý, jenom 1 minutu v lednici. Jo. To jo. Tak já to tady musím nějak... Ježíš, on si sedne na bobek! Potop se! Potop se! Počkej, není jinde nějaká cesta. Tady ještě pláž. Pojď. Jo, potop se, kurde! No, až teď. Smůla. Ne, není. Je to v kýbli. Já ti radit nebudu, pak to není ono. Ok. Při nejhorším máš YouTube. Já vím, co mám udělat. Já se potřebuji dostat akorát tamhle, že jo? Budeme počítat, až zařve. Tak já se musím potopit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dělej 10. Oh, jo. YouTube nepoužívám, když něco hraju. Jak píšeš, není to ono. Potom. Ani předtím. Já si tu hru chci užít a chci si užít s váma. Síkora, ano. Ale naše síkory nejsou tak otravné. Tam můžu dělat akorát kotouli ve vodě, ale to mi nepomůže. Kolikátý už plavu? Možná po 20. lidi. Takže na to by to porosovní. Kačor by to vyhrál. Nazdar, Monkas, vítej. Doufám, že se tady budeš bavit dobře. Bude ze mě plavec, jo. Naučím se konečně plavat. A nebudu mít strach. Ale budu se v noci bát na záchodě. Ježišmarja, zpátky! Potop se!
Musím se uvolnit, musím se rozčilovat. Víš, že free play hráč. Ne. Tak trošku. Tahle hra byla nějakou dobu přesně, jak tady píšeš, Munkas, tak byla zadarmo celý týden. A teďka už je na Epiku něco jiného. Tak mě to dráždilo mozek. Přece tady musí být jiný vchod. Nebo něco. A tak jsem si nedal, hele, tamhle dole. Nedal jsem si pokoje. Co to tady je? Ne. Když tak se radši utopí. Jo, tak to nestíhám. To je jako Tomb Raider, ale horší s horší grafikou, no. Wow! Teď je tam něco s tím vařením. Jo? No, vaření tam je, no. Počkat, takže korále. Pojď, nahoru! Uf. Možná, že to bude stačit. Vidíte, já jsem se snažil to jít jinudy. O čeho je ten klíč, nevím. Jo, přesně tak. Na Epiku to bylo, ano, přesně. Bojím se skočit. Parkourista ne, ze mě nebude. To jo, to je pravda. Skákání do vody a vlastně vylekání kamarádů, to mi šlo. Tak to vem? Super. Jak to potřeboval? A dál? A co bude dál? A skočit asi do vody zpátky, že? Ne, umírej! Máme tě rádi! Super. Jo, je tady i 3D Prince, Ico, dá se říct, Zelda trošku, ten příběh, pojď. Já se nestihnu nadechnout. Hele, tamhle jsou další bubliny. Proč ti nešli předtím ty... Teďka to jede, že jo? Já vám to vysvětlím. Teďka jsem v OBS studiu a tady mi to nedělá. Občas jakože jsou nějaký lagy nebo něco takového normálního, ale ať to nastavím ve Streamlabs OBS jak chci, tak to prostě kouše. Nevím, od nějakého updateu, takže já počkám do dalšího updateu, doufám, že bude brzo. Takhle to nestihnu. Počkat. To zemřeš? Ještě kousek. Se mi chce spát. Co se mi chce? Spát. Hele, co kecáš? Spát se mi chce. A ptáka uvařit. Na pán mi ho usmažit. No. Teďka bych řekl, že jsem to celý oplaval, dostal jsem se do toho. Tam, kam jsem se snažil. Vlna, písek, oceán. Cože, 2 klíče? Děláte si srandu? No a jinak, když bych to dostreamoval, tak bych dal dneska možná Spidermana. Amazing. Mám za sebou akorát prvního bosse. Jenom to někdy sekne, no. Jasný, já tady mám nějaký menší frame drop. Ale u tam toho by byly mikrolágy, že to udělá cuk, každou chvíli. A nevím z jakýho důvodu, tak který to je.
Asi jedno. No. Zuř Portosy, vitej. Tak, urán zpátky. Dneska jedem na 30. Když toho nemůže. Tady nic není, vezmeme si bublinu. Hele, tady je ještě chodba. Lože bože. Ježkovi oči, co to bolí. Zpátky do budoucnosti, ano. Taky jsem si tady připadal. Pojď, počkej. Tak. Protože tohle se odehrává v budoucnosti nebo v minulosti, spíš minulost bych bral. V potaz. A teď je živo na chatu. Jo, já jsem rád. Takže kde máme toho dalšího ptáka? Já, klíč. Spát se mi nechce, ale jakože tady jako vypadalo, že chce spát. Že v tomhle chrámu jsem asi nebyl, že? Jsem myslel jako osobu jeho. Občas mluvím v množném čísle. Protože to prožívám s ním. Já jsem jeho tělo i ruce a muzik. Tak. Dneska byl Fortnite. Že ses nezastavil. Oj, Drajsa si udusíme. Hele, tady se dá vyplavat nahoru. Prosím, jde tady klíč. Já jsem šel na slepo, lidi. Pro mě je to premiéra, já tuhle hru vůbec nehrál, ani ty předchozí. A o to je to podle mě lepší. Počkej, jak nahoru. Jak za vydrbat nahoru. A nikdo tam nepřišel, přesně 8. Tudy. Takže je mi líto. A tady. Byla to vaše hloupost, mohli jste si zahrát hide and seek. Na mé mapě. Počkej. Jo. Prince of Persia. Jo, spal si, no, to je dobrý, já taky chodím spát, neboj. Se nic neděje. Můžeš spát, můžeš to mít puštěný, teď je to jedno. A taky u toho usnu. OK, k Bedganovi chodím se najíst. Občas si s ním zahraju. Nebo k jinému streamerovi, tak opakovačka. Ale vůbec nevadí, máš sledovat třeba aspoň na Facebooku, na Fun. Dneska tam běží taky stream, na Mixeru, na Facebooku, na Twitchi. Tak, přesně. Že proč tam teďka nechceš vylízt? Že bych les blbě? Ježiš, pardon, já se tady trolím. Neříkám, abyste chodili na každý stream, ale tak se třeba kurde podívejte i na záznam, že jo? Pak aspoň víš, o co třeba přijdeš. Teďka mám v plánu udělat další mapu, ale nevím kdy a jestli to půjde. Děkuji moc krát za zduřený paleček. Je to všechno na vás, pokud mě takhle podpoříte a jste tady celou dobu a pokud dáte like, prostě palec a sdílko a tak dál. Já si s váma rád zahraju. Už to vypadalo, že se ten opičák nechytne. Taky, díky moc. Samozřejmě o toho se bude odvíjet budoucnost mého kanálu. Tak a teďka hurá zpátky, kde to bylo? Čumákem ryju zemi? A přitom nechce se mi. Tož bublinu do nosu nabírám. Wow. Ale moment, mám tady nějaké technické problémy.
Tak jo, díky moc krát, doufám, že sem budete chodit dál. A do příště to musím nějak vyřešit. Možná, že to udělal ten Dauntless. A já ho radši vypnu. Ten můj overlay. Tak a pokračujeme dál, vážení. Já tohle chci. Jak dlouho už streamuješ celkově na YouTube? Nějak přes rok. A od té doby jsem přišel na spoustu věcí. Nikde jsem se nedíval, musel jsem se to naučit sám. Chce to trošku praxe, nevzdávat to, když vám nikdo nepřijde na stream, nevzdávat to, když nemáte view, na to se všechno vyprvněte, prostě hrajem, bavíme se, hry jsou o zábavě. Ale když jsou takový rozdobí a musíte i plakat, jako blázne, v tom červencovém dnu, tak vás to úplně rozseká, mozek vám to vykouří z hlavy. Tak. Teďka bych měl, myslím, doprava. Ono to chce čas, to je jako když se něco učíte, hnedka to nebude. Ne. Tati, já bych chtěl Ferrari. Dobře, synku, koupím ti ho k narozeninám. Tati, ty jsi vážně na mě moc hodnej. A víš, kolik vůbec budu mít? 12 let, synku, 12 let. A já budu mít Ferrari na 12 letech, jo? Jasně, synku, dostaneš ho k Vánocům. Ale jsi říkal před chvílí, že ho budu mít na 12 letech. Já vím a koukám. Jasně, 8 kouká i na záznamy. Je! Tak, doufám, že plavu dobře. A Ser streamuje a do toho ničeho. Streamuje a mluví do ničeho, když nemá nikoho na streamu. Tak. Kachna by mě zabránila v tom, abych pokračoval, ale já se nevzdávám. Kdyby tady byl kačer. Včera byl kačer, ježišmarja, nebo to bylo předevčírem, 8. Včera, že jo? Hop. No, a pak, že se nenaučím... No tech. No nic. Jasně, že chodím do práce. Teďka se momentálně rehabilituji, mám problémy s páteří. Nejsem žádnej blázen, abyste si nemysleli, tady na předchozím... Jo, včera to bylo 8, dobrý. Na předchozím 8 napsal, že jsem nemocnej. Což je pravda. Ale to napsal tím způsobem, jako že jsem magor. Takový nejsem. Tak, já se na chvíli vynořím. Bych se zorientoval. Podíval se na to naše kuře. Naše kuře krákoře plave na vodě. A tady to je, že jo? Doufám. Takže asi tak. Vůbec toho by to nešlo. Vážení. Když se vám utopí kuře ve vodě, tak bude vaše stará strana, že prostě bude jako ryby měla ty svý dny. Ale když ji koupíte kuře a nehodíte ho do vody. Zase jsem tady, že jo? Já to nechci, bej, kde to je? Počkat. Štěpáne, zduř, vítej. Kurze krákoře. A ta reklama je kvůli hrám. Ono se to má switchovat, zatím se mi to teda jako switchuje se to. A můžu si takhle vydělat pár drobných. Takže můžu vám pak givnout nějaký hry. Jenom to testuju. Zatím to mám ode dneška. Uvidíme, jak to bude zítra, nebo pozejtří, nebo za týden. Jinak to tam pak už zase nebude. Počkat, potop se. No, tak, hodnej. Trošku peněz, abych si mohl hypnout procesor, protože ten bych potřeboval výměnu, i když mám i5. 7400, ale 4 jádro a já bych chtěl 7 i7, pardon lidi.
To bylo někde, já nevím, kde to mohlo být. Kdo si to pamatuje? Plavu dobře teďka? Takže by byly zase o něco lepší streamy. Ale nebudu vás nutit, na to si šetřím. Ser chce se mnou zahrát jen za 100 korun donate. Tady tu hru jsem v životě ještě neviděl. Zduř Kvikru, nebo jak se vyslovuješ, vítej u nás, a vítej u mě, pokud se ti tady bude líbit. Víš, co máš dělat? Je to na tobě, ničemu vás nutit nebudu. Počkat, já už vím, kde to je. Bylo někde po levé straně. Fantík. Štěpáne, asi jo. Jenže ty mě střelíš jednu do hlavy a bude vymalováno. Jo, že jsi to neviděl, Kvikru? To nevadí, nedávno to bylo zadarmo. Minulej týden přesně. Tady by měl být ten chrám, doufám, že zase neplavu špatně. Nebo je to tady na ty pravé straně? Já to zkusím radši sem. První tvůj stream, který jsem viděl, byl Brawl Star. To byl ten narozeninový, 8. To mohlo být tak 14. dubna, že jo? Pojď. Prosím, ať už je to po... A že by? Jestli se zase vynořím tam, kde já nechci. Myslíš, že jo? On tam měl asi 8 nebo 12 hodin, čeče. Konečně. Vítej doma, brambory už se vařej. Tak pojď. Fuj. No a od té doby to stouplo. Jo, počkat, proč já jdu na prázdný čudlik? Když chcete naladit Evropu 2, nechoďte na prázdný čudliky, jo, který nefungujou. Asi tak. Já každému děkuju. A jdem si zařvat. Kuku. Honem, pojď. Je mi z toho zima. Jo, že by Maser nebyl nemocnej na hlavu. Ne, nejsem nemocnej na hlavu, já mám všechno v hlavě v pořádku, nebojte se. Akorát jsem skromnej a většinou nemluvím. Počkat. Jo, tak tady budeme šíbrovat. Kuku. No zářvi. Kam to patří? Kam stačí ta rezonance? Tady jo. To stačí všude. To co s tím je? Kuku. Já zase něco vymyslím, vážení. Ale pokud to bude hudba, tak bude na mém druhém channelu. Já jsem Scrimpy. Jo. Nevadí. Kerry nesvítí oni. Aha. Jo. OK. Dobrý, ten je aktivovaný zatím. Ne. To je bake. Počkáte, já musím nastavit všechny 3 stíny, jo. Takže využiju nejspíš to tamhle naproti. Nebo tu velkou. 2 jsou otevřeny, ještě jedna. Ještě jedno, vážení a dámy, a budeme mít upékání. Tak. 3, 2.
No trošku jo. Já bych řekl, že spíš ten červencový den, poslední červencový den, jak jsem streamoval, tak třetí stream, ten byl fakt na hlavu, to bylo s tím lovcem. Bohužel se to rozseklo na dvakrát. Červenovej, no, to je jedno. Červenec, červen. Komu je to jedno? Ať si strhne hlavou a nemá bolesti. Počkat. Tak. Hra stínu. Jo, tak hůle, já bych ji vykopnul. OK. Počkat, je tady jedna velká socha, tamhle je druhá velká socha, tak počkat. Tři stíny. To půjde. Musí nějak jít. Tak, jedno by bylo. Mám dvě. Jednu. Už nemám. Počkat. Aha, já to zkusím úplně jinak. Vidíte tamhle tu vzadu, ona vypadá jako, že je stejná. Tady. Když jsem teďka skočil, tak ta přede mnou. Jaký dveře by to chtělo? Ne? Tak pojď. Ej. No jo, jenže tady není stín, že jo? Oj. Takže, stále jedna. Tamhle to by asi spadlo dolů. Nic není? Ne. Kopni do té koule, ať to rozjedem. Mě to Jo, tebe to moc nebavilo? Říkám, hra na hlavu. Teďka se mi tady zase něco mlátí dohromady a já nevím co. OK, dobrá, tohleto. Já musím přijít na to, kde to dělá. Poslal SMS, nebylo k události, jen si necháme za play. Možná, že to tady to dělá. Tak jo, moc krát lidi za donate. Já vám moc děkuju. Teďka jsem si tady akorát udělal trošku menší problém. A co mi tady bubnuje, na to nejsem zvyklý. Ne, fakt moc krát děkuju. Máš rozbítý ten ukazatel sledovatelů. Jo, fakt nefunguje, už zase. Já ho vypnu teda. Počkat, až ho najdu. Cičák, jo, view nefunguje. OK. Kdyby náhodou, tak mi to napiš, já ho totálně vypnu, osmičko. Díky. Tak. Ty dva špaliky. A to je pořád jenom o kousek, já už to skoro mám hotový. Jo, protože jsem to refreshnul, se to nechce nějak refreshovat. Tak.
Zuř, Krištofe, vítej. Já chci... počkat. Přece mi neříkejte, že jedna koule... Proč mám v hlavě koule? Tak. Takže aby na to nějak zasvítilo. Sosičáci. Vy jsem... No to nevím, proč jsem to nedával pozor. Tak. Tohle je otevřený, tohle je taky otevřený, ale kde je ten třetí? Tak, dva bych měl. Mám všechny 3, vážení a milí. Děkuji vám moc. A teď si jdeme zakřičet. Tak. Něco mi tady chybí. Aha. Jen se kouknout, jestli tam má prsa. Děkuju. Jo, tady mi chybí ta kostka, teďka to nepůjde, že jo. Nevadí, nevadí, nevadí. Vyrajdem. Ale pak, že s ní pohrajím. Tak pojď. Klaním si vám, vážení. On by se pěkně bouchnul do hlavy! Ale potom... jasně, jasně. By to dalo jinam. Tak, reklamu jsem vypnul, aby vás to tam nerušilo. Aspoň myslím, že jsem ji vypnul. A jedno. Když tam bude něco zajímavého, tak vám ji tam dám. Tak díky za další donate, jestli to říkám správně. Teďka začneš utíkat, teďka... Ptáku! Je to neruší, já chci, aby si měl nějaký halíře navíc. Děkuju. Tady nejde jenom o ty halíře, že mi pošlete. Počkat, ale kde to může být? Ne. Oni se na mě zloběj. To paták mi nedá pakaj. Počkat, nemám to, já to asi budu muset natočit, jestli, jo vlastně ono to natočit nepůjde. No jo, ale ta kostka je dole. To je naše večeře, vážení. Diváci, to je naše večeře. Dolů už nemůžu, jo můžu. Ale jak to dostanu nahoru, to nevím teda. A jestli to zdali, to vůbec půjde. Ne. Tak rychle pryč. Někde něco musí být. Abych to dořekl s těma donatama, není to jenom jako, že mi pošlete, děkuju, že mě tímhle podpoříte. A že třeba tíženého, dejme tomu procesoru, ale vůbec vás k ničemu nenutím. Já furt nechápu, co ta síkorka, no, nevím, asi se jí nelíbí moje vlasy, nebo jeho spíš vlasy. A nebo chce tu druhou kuličku. Počkat, můžu zařvat? Ne. Teď co tu? Já zkusím ještě teda k tomu. Možná to bude jenom, že jsem si toho nevšiml a tam tak nahoře. Jo.
Ten bubák, nebo? Čokoládu nedám. Ta je jenom pro diváky. Tak. Natočit to nejde. Jenom doleva, doprava. Tak reaguj. Tak nic. Tak z toho slezem, no. Někde tady něco musí být zase, ale tohle není aktivovaný, že jo? Počkat, a nemám to dát pryč? Já to zkusím, jo? A běž dolů. Teďka už na to nemůže přece svítit, ne? A vlastně když ono to nepůjde. Hele, tamhle je vchod? Ne, není vchod. Nic tu není. Já jsem tu celou dobu jenom mám stream jako audio. Nevadí, nevadí, děkuju i za tohle. A mě, že to posloucháte jak hajaja. Víte, co je hajaja? Hra na hlavičku, hlavičku. Co uděláš ty, Pepičku, Pepičku? Počkat. Jo, už vím, co mám dělat zhruba. Tady nejspíš budu muset vylist nějak nahoru, já už jsem skoro na ty věži a úplně až nahoře je ten ptakopisk. Teďka musím najít rychle nějak cestu a ta cesta je zde. Pojď. Pojď. To nestihnu. Dělej! Kdyby měl aspoň rodiče. Ale on nemá rodiče. A ještěrky si se mnou nechtějí povídat. Jo, říkala, že ty to hrála, no. Mě hnedka sežere, že jo? Já to nestačím vytáhnout, počkat. Vedle! Jo, půjdu dneska možná Fortnite, protože a jelikož tak, teďka bych měl být v bezpečí, ne? Fuj. Zdali to dostreamuju, což vypadá, doufám, že jo, pojď. Jelej, vytáhni to! No! Yes. Fuj. Ale jsem si u toho kápnul. Nebo říká káknul. Tak. Kde to nepůjde? OK. Nebo jo? Ne. Minusák jeden. Černý. Růžový. Čokoládový. No. OK. Já to nevidím. Teďka nahoru? Ne. Mi chybí, aby si mi tady otevřel. Ale nemám co dělat, když hraju. Alo. Jo, jasně, jo. Tak to hraju od znova. Jo. A kolik z konců dohrála? Bye. Lez do ty díry jak myš. Takže vytáhnu tu kostku. Zkusím se jít podívat dovnitř. Les. Dělejte! No tak skoč! Hodnej! Ježišmarja! Zatím vzduš. Díky moc. Farmit v Dauntless? Proč ne? Pardon lidi. Moje chybička. Já jsem úplně kvůli tomu ptakopisku ty síkoře zapomněl. A hlavně nerad. Pohodě, všecko bude rád. Ale se dál hrát. Tak, ale co na to má být? Dalšího? Že něco chybí určitě. No? Nereaguješ. Aleš. Tak jo, mi říkáte Aleš. Ale přímo, že má na hlavě pleš, což je pravda. A velký zobák, protože je to velký pták.
Něco ještě musí být. Jo, já musím běžet pak do zádu, teďka už to nestíhnu. A tam něco bude. To jsou ale prdy, to jsou prdy. Jo, tohle je uzavřené. Tak to bude z druhé strany. A zdali. Ale tam se nedostanu. Alex je no, Aleš je otravný, to jo. Lezu do toho černého čmoudu a bude všechno v pořádku. Skoč dolů. Jediný, co nechápu... Proč to tady je dvakrát? Aspoň pro tečka, ne? Haló? Jo, já už vím. Moment. Mě napadla jedna věc, vylez tam. Jo, i kdyby zařval. To vůbec nefunguje jako. No mají to rozbitý, Aleš to rozbil. Zkusím to. No je podle mě jedno, jak já ji tam dám. Aleš je potvorák. Velký chlupatý pták. Opeřený s křídlem. Měl by se umít s mýdlem, pozor. Či tam něco chybí? Nahoru dolů. Proč to nejde teďka jako? Mělo by to svítit a něco by to mělo udělat. Activation, pojď. Pojď, Bobíka. Hodíme mu kostičku. Třeba to tam překáží. A to je blbost. Saša pořád. Jo. OK. Tak jo. Zoomnout, kdyby to šlo. No, přesuň. Je to tam. Taková malá ptákovina, takže Ospičko, měl si pravdu, já jsem to tam usadil sice dobře. Vážení, vám všem taky díky. Tak, a co s tím budu dělat? Teďka do toho budu řvát, že jo? No tak řvi. Počkat. Zjistit, co dál. Máš rád světlo, ptáku? Zkusím to vytáhnout ven. Hra stínů, ano. Hele, už to svítí. Musí být ve tmě. Ve tmě. No. Jupi, já je. Tak, eventuálně někde proplavu, to je jasný. S touhle malou dírkou, jo? Kecáš. To není pravda. Majzne a kebule. Jo, že se majzne do kebule, ok. A levo. Tady přes tu zeď by to mělo jít. Někudy. Vylez!
Ale špunt. Možná kvůli tam... Já už mám zase sucho v puse. Tak, teďka půjde použít tohleto. Pojď. Ne, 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 ne. K čemu to tady je? Dobrý. Já mám běžet po stěně? Zkusím to po stěně, co vy na to? Ne, ne, ne! To se špatně. A zdali je to vevnitř. Už nic není. Ne. A nebo za vodopádem? Tak je hloupost. Haló? Dobře, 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 jedem. Jo, no, vody je tady dost, já vím. Vodička má, milovaná. Tak otravnej a hleš, to se snad zdá. Lezu nahoru. Mě otravuje, já se nemůžu soustředit. Tam jsou schody. Utíky, upaluj, káčo. Hele. Ne, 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 ne. Tak to vytrhni. Ano, teďka právě jsem na to přišel, protože vysílali zprávy, upozornili mě SMS-kou. Vážený pane Mosére, byl jste upozorněn na ty schody. Teď jsou přece zatopené, původně v roce 2002. Aleš mi zase utek, vážení a milí, bohužel bramburky budou, ale Aleš nebude. Tak. Jak se to tady vypustilo? Oleme se, co pak to tady v lese? Nic? Rozbitý. Já bych ty mechaniky normálně... Ops. Jsem asi ne. To někde jinde, než bych měl být. No, co teďka? Hop. No, toto bude těžší, jo. Tak. A už jsem tady, jak se uklidňuji, jestli nejsem na stejném místě. Tak se nechám klofnout a doufám, že mě to tam vrátí. Jo. Ale nevadí. Všechno dáme palat. Hele, tam bouřka. No co to je? Wow. Aleš bude otravovat ještě. Já si myslím, že bude otravovat. Dobrá. Takže to bylo úplně jedno, že jsem sem skočil. Počkej, kudy ven. Já tam nemůžu. Luk se utopí. Nebo je, protože je tam mám všude. Jo, ale se tmojí... Pardon, já se musím napít. Tmy se Aleš bojí, tak. Tmojí tmy. Vynalezl jsem dvojslovo, nebo tak nějak. Vím, kam přesně určitě musím zamířit.
Mojí tmy. Jako tím pádem by se dalo vzít, že se bojí mojí tmy. Což je taky možné. Kde si tu vzali schody? Chtěl bych postavit schody pro tebe. Hele. Už jsou tady zas. Slyšel jsem lišku. Jo, tamhle, ona štěká úplně blbě, holka. Jeho pleška už nebude otravovat. Hráli jste hru, počkat, jak ono se to jmenuje? Kane? Legends of Kane, nebo tak nějak? Tam v tom dalším díle byly takovýhle podobné potvory, ale měly hlavu, ruce, ale stejný tělo. Ale tohle jsou nějaký vysavače. Pijavice. Já už to tady zčernalo, takže se bojí tmy, no. Tak to jsem nehrál, no vidíš to. Kdybyste se měli zahrát, je to i na počítač. Samozřejmě, že už je to stará hra. Jinak původně to vyšlo na PlayStation. Musím se potopit. Vřele doporučuju, ale strávíte u prvního dílu hodně moře času. Mraky, prostě mraky. Jsou celkově 3 díly, možná, že na počítač byl, myslím, remake, je to tak 2-3 roky zpátky, možná je to díl, já nevím. Vítej zpět. Na Steamu by možná měla být, no. Ale je to fakt starý. Hrajete vlastně, jste v podsvětí a snažíte se dostat z podsvětí, je to něco... Jak bych to vysvětlil. A vysáváte duše a ty duše vám dávají další schopnosti časem a časem, je to RPG, adventure, něco blabla. A v prvním díle váš hrdina se vymaní tomu Kaneovi. Víc už si fakt nepamatuju. Dá se to najít, kdybyste to náhodou... Já bych řekl, že to moc stát nebude. 25 korun, 45. Lukáš, já ti fakt přesně neřeknu. Ale je to fakt superový. Musíte tomu... Ty další díly jsou už ve 3Dčku, první díl je fakt hodně starý. A tam to navazuje, to je braný jako GTAčko ze zhora dřív. A pak to pokračuje ve 3Dčku. Zkuste si nejdřív najít jakoby verzi na PlayStation, 1, 2, Bedvík, to je sranda. Bedvíku, osm nepiš nejspíš to, co slyšíš. Já vám to někdy pousnu, jestli si na to vzpomenu, nebo mi to připomeňte, jak to při nějakým streamu zkusím dohledat. A jsou asi 3 nebo 4 díly. Ale první je strašně moc dlouhý, druhý taky. A už pak, myslím, ve druhém nebo ve třetím hrajete za toho Kanea. Ještě se to Legacy of Kane, něco. Původní hra vyšla asi v 98. Rána jsem na světle. Do prčic! Zpátky do tmy. Já to zkusím napsat. Počkejte. Já si to přesně pamatuju. To je taková upírská hra, ale super. A nebo Blood Rain. To musíte znát i film. Ten má dobrý hlasivky. jo. Lepší než já. Já se na to musím rozsvítit, pardon. Za chvilku to budete mít na všech streamovacích službách, přes který jedu. Takže... to znám. Jo, Blood Omen. To je taky jeden z těch dílů. No.
Takhle to nějak je. Blood Omen, pak je Legacy of Kain a ještě něco. A ty další díly jsou jak na konzole, jako Kain ne. Nevím, jestli to mám psaný správně úplně, ale takhle nějak to je. Blood Omen, Wolf Omen, nebo tak nějak to je. Ale je tam taky Kain. Za toho Kaina jsem nehrál, hrál jsem spíš za toho, který byl uvržený do podsvětí, jsou tam dobrý boss fighty. Ale 100% vám můžu zaručit, že jeden díl je fakt minimálně na tom. Na počítač, protože tam byl konzolový port. Ta hra byla hodně úspěšná. Teďka dneska byste řekli, že je to blbost, no, protože to má starou grafiku nebo to, ale když se vy do toho ponoříte, nejsou tam, jo, nějaký glitchy tam najdete, nebo nějaký zanechání autoru a tak dál, ale zahrajte si minimálně takových, zkuste se dostat aspoň třeba do čtvrtky, do půlky ty hry, budete mít co dělat. Ne jako dneska. U některých teda jakože říkám, že jo, ale u některých ne. Tak, ptáků, kam mám běžet? Tamhle se budu moc schovat? Jo. Prčic, tak to nedrží, to není dobrá volba. Až to se mnou sáplo lidi. Pojď. Fuj. No a já se potřebuji dostat, nahoře jsem byl na tom větráku. No a vidíš, ani nepajdu. Jde to právě. A nebo starýho Tifa, to byste asi taky nedohráli. No, tady nejvyšší rychlost je zařazená na 2, takže já nemůžu jako sprint. Very fast forest. To je very fast bad forest. Já musím přijít, odkud jsem přišel, tam jsem přišel odtamtať, takže nejspíš půjdu doprava. Myško! Myško! Myškaš! Nedám. Ochu! Že je to trochu... Štěkáš, já tě nevidím. Aha. Doběh jsem to. Nebo to musím celý oběhnout. A nebyl takový ty Ninja Turtles, jo, ten jeden starý, no tam počkej, jestli to bylo Turtles nějaký podtitulek s něčím, tam můžeš střídat hrdiny, ty starší, ne ty nový. A možná, že to bylo Ninja of Turtles 2 nebo něco takového, tak pak, když se dostanete na Marakodrap, tak tam můžete vystřídat sice všechny postavy, ale je tam problém ten, že když už tam máte trhače nebo někdo tam z nich je, lol. Já to doběhnu. Tak to budete hrát stále, protože ta obtížnost se stupňuje. A stačí sebe menší chyba, no tak se mi tady zadrh. Fuj. Jsem nečekal. A budete tak naštvaný, že tu hru normálně asi vypnete na nějakou dobu, ale nedávám to a zkusíte to udělat. Jinak je to suprová taky, to je snad nejlepší v té době, co se želvama prostě bylo, no. No starý Thief 1. Taky moc nestojí, ale... Byl první revoluční, jestli se nepletu, mechanismus. Jo, už když běžím, zapaluju, ne? Ten pyromán. Jo, teďka mě tam čapne, že jo. Ano, koudel. Počkat. Sarara, tu byste ani nedohráli, protože dohrát nejde. Hrál bych to jako prvního Dooma. Nevím, proč Aleš nežere zvířátka. Hele, nech lišku liškou.
tady je hlavní potrava, protože asi... Takhle, já to řeknu úplně jinak. Aleš nemá rád lišky. On má rád, protože lišky jsou pro něj červy v kožichu. I když kožich nemá, tak má pírka. No takže já nevím, no tak... Stačí to? Větší sousto je větší sousto. Zase vedle! Ne. Lej. Ty kráso. No a co teď? Hej, ptáku! Jak to zapálím? To nemůžu zapálit tohleto. Ano, černou čokoládu. Počkat, můžu nahoru, dolů. Jo, jak dolů? Takhle. Dolů jsem říkal! Neposloucháš nebo co? Babička ti říkala, že se musí takhle občas jednou slejzat dolů. Tak. Aleš má rád černou čokoládu. A malí děti, teda větší děti. Jo. No. Teďka tady je menší defekt. Aspoň se musím dostat do toho chrámu nějak, že jo. Jo, tudy! Hop. No a teďka Aleš bude nalétávat. Jestli si doplnil palivo ovšem. Kdo je beta tester? Jo, občas taky betuju. Pojď. OK, palivo doplněno, špatná zpráva. Já jsem good. Hop. Jasně, už to chápu, dobrý. Já jsem... Lidi, já si pak na chvilku dám pauzičku. Protože koukám, náš hlavní hrdina začíná mít nerva. Vyzkouší dítě, jestli mu jedno nestačí, vyzkouší další. Jo. Asi takhle podle mě. Lepší verze. Jinak jsem v tomhle streamu, v tomhle stream partu dostal onem do díry plášť a pak mě to portlo. Docela mě mrzí tam ta jedna pochodeň, nebo jak se tomu říká. Joj. Si dělají ze mě knedlík. Pojď. Upsky do dírky, ano. Prosirky. Tady ne, já tam teďka nevidím. Zde přiletí, Aleš je to v čudu. Aleši, zůstaň, běž za svoji starou, prosím tě. Hop. No já radši, tak. Ups. To prčit. Už mě viděl. Píšu podruhé, za co můžu dostat muda. Pepa žebrák. Neignoruju vás, bohužel. Měli friendly stream. Dám ti moda. Stačí to na dalším streamu, třeba na jeden, nebudeš se urážet? Sežerou mě, ano. Tak, teďka je dilema. Sem? Určitě. Můžeš být jako osmička. Vážení, teďka vám ani jednomu z vás na tenhle stream moda nemůžu dát dočasně. Protože já to mám přes jinou streamovací službu a tady se mi to... Prostě nemůžu vás klejvnout jako moody. Mně je to jedno. Já ano, ale nechci ani moc... Jo takhle. Pohodě. Nepřipadá vám to něco třeba bez výku? Nepřipadá ti to něco? Co pak ti to připadá? Co to hrál vlastně Bad Gun?
Prince of Persia to nebyl. Jo, toho, jak on se jmenuje, no, jak se zepřel bohům. Prčic. Hades ne. Pojď. Oj, oj, oj. Tam byl hlavolam. Slunce, měsíc, jo. Ale tady se dá vyskočit, to je hloupost. God of War, vidíš. To nemám. Tak, ASD. To je špatně. Máš všechny díly? Nebo všechno? Tak, teďka jsem si zavřel vchod, to je taky dobrý. By the way. Boy. Bojíš se, bojíš? Ne, ta hádanka mi připomíná v God of War, no, jak tam byl bylo slunce, měsíc a zatmění, nebo něco takového tam bylo. Já byl... Parmen, když jsem byl... Jo, Parmen. Čekat. Je mi něco kleklo dolů. Ne. Musím dostat pak ještě nahoru. No, každý nemůže mít počítač. Můj první počítač, pokud vás to zajímá, jsem si sestavil ve 13 letech, což už je mraky let. Ramka, no. Pokud možná, jak si kupujte aspoň nějaký Kingstony, ty mají, myslím, 10 let záruku. A taky koukejte na preference a čtěte. Takže... Nepotřebuji... Se tam asi teďka nedostanu, co? Okay. Je moc vysoko ještě. Jo. Je to smutná záležitost, samozřejmě dřív se to dělalo tím způsobem, člověk si mohl dojít někam na sběrný dvůr, a nebo si koupil kvalitní věc a věděl, že to bude fungovat. Počkat. Mně je jedno, že to bude zavřený. Tak, teďka bych se tam mohl dostat, že jo? No a dneska nemáte jistotu skoro. Dneska, když chcete mít jistotu, jak si ji zaplať. Jo. Ojojoj. Tak asi no. To jsem taky nedávno musel kupovat. Do prčic! Mě tam nepustí. Co seš, Terminátor syn? Fuj tady. No, když si dokážete složit počítač, tak to slouží, jo. Takže já musím přes ty vrata nějak ho očurat a vlist tamhletou díurkou a zahoukat na tohle a bude to ready. Jo. No jo, ale... Ještě blbě. Je! Vidíš, jak si všichni kecli Fortnite na zadek? Z toho? Tam neskočí, že ne? A na druhou stranu. By bylo good. Dobrá? Tak hopáčko. Já bych tam třeba například vyskočil, ale trvalo by mě to. Ne, všichni zůstanou tady. Bedvík má pravdu. Jinak Fortnite. My si musíme někdy promluvit a já ti s tím helpnu, jo. Takže ty tam, já nevím, jestli to je updatem nebo něčím takovým.
Nezajížděj úplně, mám stihnout. Ne? Dobře, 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 pojď, to zdám. Oj, oj, oj. No a teď vyjedou oba. A nejde, abych to lívnul. Dobrá. Já mám po updateu ve Fortniteu pokles o 100 FPS, no není z čemu se divit, že jo. Pořád s tím člověk musí šachovat, nedokážou nic pořádně udělat. A když to udělají, tak zase přijde něco jiného a tím pádem je to zničený. Dřív to u těch her nebejvalo. Teďka se mi zavřeli zase dveře, OK. A kde je ten brouk? Ten pták tam bude stát, že jo? Když si před to stoupnu, bude tam stín? Místo 180 máš 80. Nebo 90, no. Prosím, zůstaň tam kam, kde... Ježíš, zase si z toho sednu na zadek. Jo, to pak člověk šteluje. Pojď. Už mě nejzlob. Co jsem tady za okurku? Chvilka máme přijdeš zhulenej. Takhle, když mám přetížený hlas. A nebo když změním hlas, tak zním tak, no. Že to je úplně u mě normálně, já jsem dřív dělal trošku imitátora. Ve škole. Jako na internátu. A tady nic dalšího není, a co? Tohle bych potřeboval, aby prasklo. Počkat. Já už možná vím. Já tam vylezu znova, ten papagaj na mě zařve. A tamhle to se zničí, že jo? Tak. Zkusím to, za to nic nedám. No jasně, každý chodil na školu, ne? Vy jste nechodili na školu. Jsem se učil, ne? Počkej, neslizej mi dolů. Myslíte, že půjdu hned do práce? Ta hlava té lodi masére. A tam nevyskočím. Nebo jo? To je moc daleko. Kupnu si sem a bude dobře. O pozor! Ptáček má smůlu. Neslepej ve tmě. Tak, beranidlo, nebo co to je? Hej. Jo. Ale teďka otázka, jestli ten pták mě nezraní, jako tím hlasem nesejme. Já si věřím. To jako, že ne? Nebo že jo? Tak. No, je to dobře, nic se nestalo. A musím to oběhnout znova. Jo, tam můžu vylízt. Ne, půjde to vylízt, super. Nice, kučina je dobré, já jsem ještě lepší. Otoč to rovně a skoč dolů. Ne. To byla rada za všechny prachy. No, teďka mě řekněte, co mám dělat. Podívejte se, je to celý rozbitý. Celý jste to rozbili. No. Styďte se. Já měl ve třetí sezóně 5 FPS, tak jsem přestala hrát a potom jsem hrála v 8. sezóně jednou týdně. Na 100 FPS, 98 tier a teď 9. sezóna každý den, každý druhý den, OK. Takže. Já jsem to hrál, když se to tenkrát testovalo, s tímhle už určitě nepůjde otočit, to je jasný. Jo. O pozor.
To funguje nějak divně. Kdyby to mělo hodit správný ano, správný Steam. Nerad musím si převzít sám všechno. No. A to člověk vydělává třeba, že jo? Já jsem skládal tenhle počítač přes rok a něco. A ještě ho fakt nemám full. Chtěl bych do toho, což šetřím. Jenže oni zase potvoráci zvedli. Počkat, když vyběhnu na tu loď, to tam asi se nechytí. Soustrový vln. Já potřebuji, aby ty 3 bloky byly zhruba stejně. Tak. To je vítr nebo oheň. Jo, teď už to půjde. A já tamhle tudy musím proběhnout zpátky. Ať. Ještě kdybych to nemusel obíhat. Ale já mám moc Jo. Přesně tak. Každý tady může být svůj. To bylo chlup, ty ptáku. Vytrhám ti peří, který nemáš kostěný. Tak. Ani jsem to obíhat nemusel, ale tak jako pro efekt. Jo, by to jinak nešlo. Aleš utřel na chvíli. Aha. Aleš je tady, vážení. Já musím vyběhnout. Tvůj tajbl. Aleši, už přestaň. Jsi trapný. Zkus si radši můj mix. Dup. Hele, sežrala ho loď. Jo, už jsem skoro nahoře. U koule. Jsem čekal, že to fakt zahraju rychlejc. Vej těch defektů některých, ale nevadí. Jinak další ty skryty na ty konce, to jsem nenašel. Ono to bylo ani nevím. Těch je strašně moc, hele. Hop. Já jsem si neřekl, že tam bude schnilý dřevo, že jo? Nemusíš nechat, aby bylo vysoko ten 3. blok a vyskoč na něj, OK? Maserový koule. A nebo do maserový. To je v podstatě... Ups. Že je nade mnou? Jo. Já potřebuji ale tamhle. Takže tudy. Vezmeme zadem. Je nade mnou. Super. A on nepotřebuje nikdy na záchod. Počkej, no. To tak dobolí. Víte, jak to zabolí. Šteky boj. Třeba když nebudu vydávat zvuk, tak to bude dobrý. Dup. Tady to taky spadne, nebo co? Dál. Nemůže vejš? Jo, může. On nepotřebuje a nemá záchod. Dobrá. Potřebuji dostat k ty... Ty seš ale od... On mi to sežral. Co byste na to řekli? Vážení a milí, právě přišly hlavní zprávy. Odfoukli nám dřevo a sežrali nám zbytek. Děkujeme, že jste tady s námi. Proto pokračujeme, nevzdáváme se. Budeme zhulení. Ale chytni to!
Chce. Ano, chce, abych já spadnul. Kousavej Aleš. No, depresivní je dost. Ale počkat, na co budu mít tu kostku? Ten tyky, jo, už vím. Tam nevidím. Některé věci musíte dělat naslepo. Protože abyste si věděli rady. Miláčku, kde pak jsi? Tady jsem. Kde to ty? Tady jsem. To mě necítíš? Ty jsi ještě neprdla, ne? Počkat, teď se potřebuji nějak dostat nahoru. Po ty síti to nepůjde. Hop, hop, super. Když nemá koule, tak aspoň kostky, ano. Ano, když nemám kostky, jak mám aspoň koule. A když nemám ani... Fuj, Aleše. Já to sfoukne jaký, ne? Tak mám dirt. A když nemám ani dirt, tak jsem totálně v kýblu. Protože vlastně kýbl je podstatná věc. Bez bucketu se tady neobejdem, že? Hop. Ty už jsem myslel... Aleši. Aleši má každý rád, chtěl by ho na zadku nakopat. Jo, pojď. Tak máš Minecraft je tu vždycky pro tebe. Jo. Zbožňuju osy. Nebo jak to je? Miluju Minecraft, protože to jsou tam vosy a vosy já mám rád. Jmenuji se Mišon a nejsem tvůj kamarád. Můj bratr si dělá a chodí chlastat. Nebudu pak povídat mezi tím, co tam bylo. Šupaj, jdi už pryč! Teďka mu to dá pěkný blesky už. Jo, už se to rysuje. A zase večeře nebude. Prčic. Ano, nejmíš prými. Vždycky jo. No. Na mém channelu jsem tenkrát udělal reakční skladbu. Jmenuje se to Mišonu a má každý rád. A počkat. Ta kostka už je k ničemu, tím pádem já můžu pokračovat nějak dál. Ale... To je asi všechno tady z tohohle. Lebo ne? Lebo jo? Lebo asi za ptákem, Aleši. Tak to zjistíme. Ano, už hraju 2 hodiny. Čau, Shaido. Takže ještě hodinu a doufám, že už to bude host dostreamovaný. Haf. Kam saz poděla. Kde jsi? Slyším, nevidím. A tamhle. Je superová hra, mě to nechce pustit a já jsem rád, že jste tady. Pijavice tam taky jsou. Můžu si s nima povídat. Oni se mě bojej. Za pláštěnku a ještě dál. To mě boje koule. Já to budu ještě 30 minut asi... Jo, máš 30%? OK. YouTube se bugnul, prej přenos... Začal před 28 minutama. Osmičko. A vážení, stream běží celou dobu, neseklo se to nebo něco? Pak YouTube má problémy v tom, teďka ještě když už jste se tady Osmička zmínila o YouTube, důležitá informace, pokud chcete, aby se vám doručovaly zvonečky, dobrý, v pohodě, tak musíte přejít do nového prostředí bety a ono vám to všechno bude fungovat a pak musíte mít, přesně, pak musíte mít, jak oni to tam mají, přihlášení k odběru a zasílání nějakého upozornění.
Ono to je, už to nefunguje jako to fungovalo přímo, je tam nějaká věc navíc. Ale občas jako se stane, že je to bugle trošku více. Jinak mě oznámení chodí sice později, ale chodí. Díky moc. Pokud byste chtěli nějaké takové další, pozor, jde se foukat. Teďka to bude mega randál. Jo, to je rozbitý. Můžu jít horem? Tak není problém, já zkusím najít nějakou suprovou. Suprovou zase gamesku. Kde mě třeba rupne hlava, ale... Tak ta doba, kdy ta videa doporučovala bez zvonečku, tak. Takže tady mám část k příběhu, k alternativnímu konci. Ale nějak se mu nechce. A jak vidíte, 2 jsem nesebral. A to celkem je 5 různých konců. A jak to může skončit? Mě u Doda, jestli Jesse... Dodo, jestli ho někdo znáte, baví. Jo, Dodo, na něj jsem párkrát koukal. Ale to už je strašně dlouho. Pops! Bambule. Tak. Si vzpomínáte, ne? Kde jsme byli? Tak abych to dořekl, tak bych našel nějakou gamesku, třeba i možná horor. A budete si to moct zahrát i vy. Potom, až to dostreamuju, bych vám řekl, kde to můžete najít. A nebo pokud bych to nedostreamoval a bylo to na mě už moc, tak vám to stejně řeknu. Horory ne. Tak ne. Horory nemusí být. Odběr. Wow. No vidíš. Já jsem tenkrát jednomu youtuberovi pomohl a pak se přestal se mnou bavit. Hej. Tu ztracený duše, už to chápu. A jako zvláštní, fakt mi to připadá Legends of Kain nebo Blood. Omen. Počkej, kam šla ta liška? Tady už je všude tma. Jsou všichni nahoře. Jestli chceš, tak ti půjčím můj Steam účet a mohl by si tam zahrát Tomb Raider. Je to taky 20% horor. Hele, díky za nabídku. A nemůžeš vědět, jestli já nejsem nějaký šmejt? Když to takhle hůř řeknu, špatný člověk. Pokud už se bavíme tady o nějakých těch účtech, chraňte si každý účet, pokud možno, jak si to pamatujte, nikomu nic nezdělujte. Ale jinak moc krát děkuju. Když už bych dal Tomb Raider, tak bych se chtěl potrápit třeba na 1, na 2. Wow, co tady budu dělat? Jo, tady jsou nějaký ty, takže sem. Mě zajímá, už bych se teoreticky měl dostat ke kouli. Já vím, že je to dneska samá koule. Koulí se mi koulí oči, až mám z toho bouly, když mi nepřeskočí. Já tam jenom, o to nejde, ale... Jenom vás upozorňuji na to, že tohle se stává, víte o tom. Takže... Proč jsem měl vylít sem? Nic tam špatného nehledejte. Tomb Raider je super, no. Co ani Bedgan chtěl... Tak ne, asi... Fakt jo.
A Mexiku to já posuzovat nebudu. To se má řešit mezi 4 lidma. Ale teda očima. Tak proč jsem měl vylízt sem? Tady někde něco bude, zase budu šplhat? Potřebuji na ty. Dup. Kudy jdu? Kudy dál? Jo, tady. Člověk přehlídne hnedka. Já vím, je to jedno. Máš ho do roku 2013? A tak si kup za 2 eura. Já si ho koupím za 1. Když bude akce ovšem, že jo. Velez nahoru. Ale fakt moc krát děkuji za nabídku. Wow! Inteligentní spawny. Tady mi vůbec nevadí. A když hrajete a máte spawn kdesi, tak to stojí fakt za prč. Já vím, ale já mám před vejplatou. A hlavně těch her mám tolik, že bych je dokonce nestačil dohrát. Protože některý se dají nazbírat i zadarmo. A nebo počekujete. Znáte Game Station? Měli byste se tam občas někdy podívat, jsou tam legální hry. Třeba Greedy tam byly. Hitman 2 tam byla. Je nahoru? Jo. Les nahoru a neručkuj tady. Šeš. A tak dál. Jednou za čas tam bývají hry, jako všude možně za... A tak na konce. Fakt, super. To nevzdávat. Tak teda večeře bude. A já mám svoji kouli, vážení. Oheň. Pět hodin a máš teprve 48 splněnýho, no. Nejhorší najít všecko. Ty, on to přežil. Do prčic. Měj si dobře a už mi nikdy nevolej. Tak jo, kdo si dá spálený maso? Tak já tady můžu konečně otevřít ty dveře, když mi to předtím šmajznu. Co chceš? Jdi za tebou. A nebo semhle? Je hloupost, ne? Vyšel zpátky, že jo? RIP Aleš 2019. jo. Musíte napsat přesný datum. Tu kolí bych měl pohnout. Jo. Chtěl jsem asi něco přehlíd. Nezahraje někdo Witch It? Witch It to je... co pak to je? A pozor. Tak. Vážení, je to podobně, doufám, že to mám správně, možná s tím budu muset ještě pohnout. Si musím vylíst na ten podstavec. Drop Hunt. Stačilo to.
Jo, takhle. Který už dlouho na Baxovém kanále a Verdiho a tak, jo. Tak to nemusí být špatný, že? Nevím, třeba jednou se k tomu dostanu. Takže Aleš byl první. A tady je příběh o Alešovi. Můžete ho vyprávět svým dětem. Tak bych měl jít asi dolů nebo nahoru. Já se podívám nejdřív nahoru. Stojí to 8. Docela super videjko, budeš mít content. No, to je jako když jsem si pořídil Far Cry 5, tak jsem si říkal, jo, udělám vám radost, budu to streamovat. A nakonec jsem to dal k ledu prozatím, jako. Nebo pak ještě jednu hru. Že vás čeká teda, až to vyjde Beyond Soul, nebo tak nějak se to jmenuje, taky port, nikdy jsem to nehrál. Tak streamu mě by to bavilo. Jo. Ok, já neříkám, že to nebude bavit. A pozor, tady se to změnilo. Třetí dějství. Vítejte v lese mezi čímsi. Třeba medvědím. Ražce do hlavy. Velká čiča, jo? Jo, počkej. Takže tohle byl celý sen? Super. O těch lidoopech, jak začínáte, teďka nevím, jak se to jmenuje. Ale teď máš video na svém kanále, jasně. To neříkám. Počkat, teďka něco mám udělat? Můžu s tím hejbat? OK. O pozor, my se asi plavíme. No, teď se. Tvoje máma, že jo? Ne, když nemáš PC, takže prý máš video na YouTube. No takhle. Člověk může mít videa. Jo. Někoho si půjčí zařízení a bude nahrávat. Ale ne na svým. Dá se to i přes mobil, ale je to strašně složitý. Pokud nemáte aspoň tak 2 GB RAM, tak vám nedoporučuju na tom nic streamovat a 4jádrový procesor v tom čas něco dělal na mobilu. Konce jsem na tom stříhal asi 2-3 videa, možná víc. Nějaký ten let's play nebo gameplay spíš. Ale bylo to velice složitý. Jedno video vám zabere třeba přes 8 hodin, aby to vypadalo, mělo to content, jako to je třeba na počítači, že když to dobře sestříháte. Jenže na počítači strávíte méně času než normálně. Teda, pokud jakože to je takhle, že jo. Záleží taky na programu. No. V tom, aby ten telefon podporoval a měl nějakou slušnou jakoby ten met, který si můžete pořídit. Který to mají už v základu, že jo. Já mám Dodge, já jsem na něj zvyklý. Předchozího, co jsem měl, tak měl 4 GB, koupil jsem ho za necelý 2000. A byl fakt na šlapavku a aspoň ten 4jádrový procesor a nějak
Minimálně tu gigovku, tu ramku, ježíš, tady je to fakt mrňavý. Lol. Točíme dolů. Hop. Tak ne. Přes co jedu? Když jsem natáčel... Jo, teďka to vyjde a předtím to nevyšlo, OK. Tak jsem používal program na... Tak vás nechám. Já vím. No to nejde, pak přijdou jiné vlastnosti. Povinnosti. Jsou v 7. Editoval jsem v Picardu. Edituju v Picardu občas ještě. Když budu používat jakože editační programy a na vytvoření grafiky. To jsem pak používal ve Vegasu. To už jsem říkal. Pak ten program se jmenuje Shark. Red Shark. Ten má taky dost nějakých výhod, ten je zadarmo, pokud byste chtěli mít legální program. Tak doporučuju, a nebo momentálně poslední videa, co jsem stříhal po dlouhé době, tak stříhám v tom hit filmu, v tom se dělali Spider-Man a jiný filmy. Ve free verzi toho umí, jako když máte Vegas a jiný takový programy. Tak. A no tady ještě proletím. Vegas je nejlepší, no jak na co no. Ještě crashuje počítač a asi máš rozdělenou práci, nestihne se ti to uložit a ty to taky nestihneš uložit, no tak máš celý projekt v háji. Dvakrát se ti to podaří respawnout. Po zapnutí. Je mi z toho blbě, hejbou se mi oči a točej mi tam vodu. Takže asi tak. A v tomhletom programu jsem nikdy problém neměl. Jinak editační programy, jak na mobilu, můžete si oříznout obrázek, musíte mít s tím trpělivost, nebo editnout něco, vyříznout, udělat si gif a tak dále, a tak dále. Těch programů je strašně hafo, i ve freečku, akorát někdy musíte použít jeden třeba na doladění barev, proč je to tak dlouhý? Deja vu? A druhý na editaci a tak dál, anebo na doladění zvuku. Je to strašně moc. I na počítači se dá takhle šachovat různě. No oni mají autosave určitým způsobem, ale když jim to crashne, jsou to jenom přece programy. Buď tu běžím neustále. LOL. Vážení a milí. To si musím vyzkoušet ještě. Tady u tohohle se myslím byl. Já mám jednu vzpomínku, nebo co to je. Já už to možná taky. Takže, tenhle ten klučina byl schozen do moře, nebo já nevím. Co si myslíte vy? Ježíš, houkni na to. Tak, super. Nic dalšího není. Tak čau, jo, jasně, zduř. Záznam bude, neboj se. Alež ho ukradlo, ano. I ukradlo. Jak se to změnilo, ne? Šalený toto.
Oho. Jo, dobrý, pojď. Alež byl slepej ve tmě. Tak. A co teď a co potom? Máme je to aktivovaný? Ne. Jako pizze po stromě, jako pizze po stromě. Po stromě. Je to, nebo to nejde? Je to naskriptovaný? Je to naskriptovaný. Jo. Na co jsou ty světilka? Určitým způsobem je musím aktivovat. Abych to tady rozsvítil to za prvý a za druhý. No mi to ukazuje určitým... Doprčic. Ukazuje to i cestu, aspoň na začátku to takhle bylo, tak to já rozsvícím, že jo. Abych se dostal dál. Ne, není to naskriptovaný. Dobrá. Možná všecko, ale... Ježíš, proč tady sedí Thor? Tohle se určitě zatopí nebo něco. Počkat, co je tady? Můžu to proplavat? Jo, určitě jo. Haluš! A je. A se pod vodou. Ten druhý je kdo? Nevím. Jménem nevím. Co pak to tady je, meduzy? Krystaly. Pojď. Tak. Možná nám tady zahradajou. Potop dolů, potop se hochu, potop. Strop čura, ano. Stalaktit a ten druhý. Proč by nemohl, že jo? Naší zemi. Na tomto ostrově je možné všecko. Tak, tady je bublina. Takže půjdu tudy určitě. Tyhle, počkat, tady pojď. A teďka nahoru. V naší svobodné zemi si můžeme pořídit i mazlíčka, ano. Třeba i medvěda. Tak. Další bubliny nepotřebuji, že?
Tak poběž, synu. Je to tady nádherný, že bych tady bydlel. Postavil bych tu železný plot a nacpal bych je sem. A oni mě tam nechtějí pustit? Ne, tudy ne. Verze 02, ok. Wow, co tady je? Tak jo, budeme natáčet světlo, abych se jich asi zbavil. Tohle je starý trik. Jo, už se tam neukážou, ale nechám to být. Který se používal v pyramidách. Zrcadla a sluneční svit. Samozřejmě znáte Azizi světlo. To zná každý. Fuj. Aha, pozor. A tenhle už po mně může jít, jo? Dobře. Tak vás nechám bejt. Dolů. Ježíš, kdybyste věděli, jak je to tady malý. Jo? Babo, poraď. No, krystaly. Přesně tak. Jo, to vede ještě dolů. Co tu chcete? Ale jsem správně. Strom života. Zdali to tak je. Pojď honem, nebo se ti něco stane. Chtějí mě sežrat. Ne, oni jedí listy a vysávají. Podle mě vysávají myšlenky. Tož přes díru já tam neskočím. O bože. Dobrá. No. A co teď? Jaký les? Paráda, nevypadá jako červená pláštěnka. Kam to teď bude? Doprava, doleva. Tady ne. Uštíkaná. Co chceš po mně? Aha, tady má nějaký ten krystál a to odpuzuje to, jak jste mohli vidět. Budou nějaký démoni. Tak si s tím tady budu hrát. Tady. A co? Dej to na prostředek. No to teda nevím. Čím to položím. Super. To nemá chybu. Wow. Má to chybu. Musím to stihnout.
Asi stačí kamkoliv to prdnout. Bajt. Tak, save game. Zde bude klíč. Jo. Už beru, nebo neštěkej. Tak půjdu tam tudy. Pojď. A hurá do tmy. Luka, neboj se, vezmu tě pod křídlo. Nebo ale ještě může vzít. Ježmarja. Do útrov pekelných. Čokoláda, jo. Přesně. A. Nelíbí se mi zde. Já nevím, já už si myslím, že jsem skoro na konci, takže... Co to mělo udělat? Tohle má asi prasknout. Co to má udělat? Počkat, nedá se tu přelíst? Ne? Jsou nějaký výdle tyhle. Nemám to uložit do toho. Pojď. Jasný, já to musím osvítit. Ještě správně. Probuď se, kámo. Tak ti to šoupnem do hlavy. Ne? Chce elektrošoky. Vem to. Jak to stihnout? To je nějaký to si jaksi robot, no. Můžu to prdnout sem? Nebo to dát sem? A to se vkládá do hlavy. Je to nějaký... O, pozor. Si uvolníme cestu. Je jasný. Je jasný to je. Bych mohl projít. A tam nic nevede, DVD. O, jeden je naživu, přežil. Kam jdeš? Že po mně nebude útočit. No, vylezem na nohu, jestli to stihnu.
mám málem předběh. Hedy! Co? Jdi do a... No vidíš to. No on už tady byl? To by člověk nečekal. A oni ho uctívali. Konečně si trochu vzpomněl. Tam se potřebuji dostat. Když vyhasnu. Ach jo. Vykonal svoji poslední práci. A nebo taky ne. Já nevím, já bych to mohl zkusit seběhnout tam dolů zpátky, ale to asi nebude mít cenu. Když vezmu tu guli, tak to tady zasne. O. Nemusí zatěžovat ani zdržovat. Vůbec nečekám, že to praskne. A už jsou tu znova. A jdou po mně. A do prčic. Rychlý rozhodování. A Megula. Jasně, možná, že ho můžu ještě skřísit, protože není moc rozbitej. Vem to. Kam s tím? Ráda. Když už vím. Jo. Jak na ně? Tady ještě zůstal jeden. Very good, no, teďka mě čapne, pojď, já tě odlákám. Motorkový systém 3000. Oj. Oni ho chtějí ho vymazat, jasný. Takže, já to udělám následovně, oni se sem vrátěj, tím pádem tohle musím vzít. A zkusím to dát do robota. Pojď. Kolik myslíte, že to jede? Jede to a na co to, na jaké pohonné hmoty, že jo? Jestli super, nafta, petrolej. Pojď tam je. Něco hezkýho dole. Oj, tam jsou hádanky. Tak ať mám pravdu. Ne, tam to nejde. Nejde. Mě to nepustí. Ani nevyskočit nemůžu. Dobrá. Tak to bude něco... Ani se mě to neto už. Teďka tam můžu.
Jo, on chtěl, abych... Tě chybí něco. To zní jak pavouci. Málo světla. Už neseberu. Ale... Počkat, odkud přišel? To zaví údolí, tohle by mohlo fungovat. Ups. Tímhle prostředím tady něco bude ještě, ne? Tak. Já to jenom zkusím. Že bez toho... Neskusím. Ču nějakýho živýho robota. Tenhle poblikává, ten je k ničemu. Banda šerotu. Taky ne. Nic. Dobře. Tohle je hřbitov tím pádem. Já se vrátím tam, jak jsem byl. A jestli se mi to nezdaří, což bude velikánská škoda, já bych řekl, že už jsem skoro na konci. A tak to ukončím. Máme 10 hodin. Možná tak za půl hodiny. Možná trošku díl. Jo, to Spidermana nejspíš. Jo, a tady musí stát ten robot, že jo, někde. Čvančic. Já nemůžu s tebou něco udělat. Že já tam stejně musím. Ale když to odhodím, tak to exploduje. A dolů nemůžu. Dolů ne. Pojď se select. Něco tady být musí, co jsem přehlídnul. Jo, jasně, jasně, už vím. Tady jsou taky roboti. Echně. Nehamtej. A najít nějakého funkčního. Hop! Uhni! Nemůžu utíkat. Fuj, table. Neboj se na mě živit, vysavač. To je jak je nějaký bledej, vidíte? Vysávají energii, jo. Co s tím tady? Počkej, oni tam drží vchod, aha. To jsem si nevšiml. Co dál? Abych se asi dostal zpátky. Není dobrý nápad, ale co se dá dělat? Snad se mi to podaří. Jo, to půjde. OK.
Jen tak tak. Já potřebuji dozadět celé. Joj. Musí být velice těžký. Ne. A zmeťouři jsou pryč. Dobrá věc se podařila, lampa zvítězila. Tady je další. Super. Tak ho oběhnu. Broučné. Jej, hoči. To více světla. Pojď, ven to. Tak, bude to stačit? Asi ne, co? Dobře, nestačí to. Takže tudy. Hop nahoru. No je to tmavý, jak si toho člověk nevšimne. Hoši. Kde je vás míň? Možná, že to tímhle způsobem obejdu. Alebo taky ne. Tak ne, no. Škoda. Tak si tu zůstaň. Tak kde pak jsme? No totiž můžou být ukrytý věci, proto do toho hučím, že jo? Oni uctívali, to byli Leška. Byli ochránci. To brána puká, nebo co? To jo, já to musím oběhnout. To je tak hustý. To je druhý. Proskočím to. Super. A dál tudy. Pojď. Jo, teď běžím, co to jde, prosím tě. Wow, spirálový systém. Takže vážení, já bych to pro dnešek tady utnul, co vy na tom, pokud tam zůstala aspoň 8. A dáme to na 3. part stream. Mějte se fanfárově, užívejte večera, pokud jste neusli. A děkuji vám všem, že jste tady byli. A nebo že zkoukli jste až do konce. Takže zduř prozatím. Dáme si začátek teda Spidermana, nebo možná, že bych dal Deuse Exe. Je to takový klidnější, ucouraný. Vyzkoušíme radši toho Spidermana, já jsem vám ho slíbil, tak jo. Tak jo, mějte se. Bye bye zatím.